V tom případě se pouštíme do materiálu číslo 2, kterým je zpráva o průběhu investičních akcí 30. listopadu 2016. Poprosím paní vedoucí inženýrku Jelínkovou o uvedení této zprávy. Já jsem zpracovala přehlednou tabulku, jak jsme se vypořádali s investičními akcemi, které byly naplánovány v rozpočtu letošního roku. O průběhu jednotlivých investičních akcí jsme vás informovali na webových stránkách v fotogalerii, takže tentokrát se vám netiskla fotografie, ale je všechno dostupné na webových stránkách. Zhruba řeknu o jednotlivých akcích rekonstrukce komunikace za mínem, dokončena ve stanoveném termínu, ušetřili jsme zde zhruba 3,4 milionů korun, přestože jsme se nakonec rozhodli i pustit se do chodníku na Deblín. Kdo jste tam projel, určitě jste si všimli, jak ta lokalita prokoukla. Most za Mlýnem je vysoutěžen, předáno staveniště, ale začne se až v únoru, takže firma se rozhodla, že nebude dělat zimní přestávku, ale stihne to od února do května, tak jak je požadovaný termín. Rekonstrukce ulice Dobrovského byla také dokončena v termínu, žádné více náklady zde nevznikly, i toto dílo si myslím, že se povedlo. Rekonstrukce ulice Smíškova Papilova, tady byly ty problémy s majetkoprávním vypořádáním, proto byla akce přeložena na příští rok. Dnes je všechno už v pořádku, probíhá územní řízení. Cyklostezka ke koupališti, tato akce byla vázána na přidělení dotace, výzvy v IROPu se bohužel opozdily, takže výzva vyšla teprve v říjnu. Prošli jsme prvním kolem, obhajovali jsme před komisí, prošli jsme prvním kolem a byli jsme doporučeni podat žádost. Takže tam by se mělo v nejbližších měsících rozhodnout. Opět z těchto důvodů byla akce přeložena na příští rok. Výstavba chodníku ulice Lomnická, tam opět je to vázané na spolupráci, tentokrát se Suskou, kde velké náklady tvoří rekonstrukce vozovky. Z rozpočtu příštího roku zatím bylo v návrhu škrtnuto. Dál se bude se Suskou jednat, jestli se na tom bude finančně spolu podílet, případně se to dá do rozpočtu dodatečně nebo na rok 2018. Sanace komunikace pod Květnicí, to byl ten náhlý sesuv zhruba před rokem, takže tam taky v pořádku dokončeno. Rekonstrukce sociálního zařízení na základní škole 28. října. Dobře vysoutěženo, dobře provedeno, myslím si, že tam žádné problémy nebyly. Přes prázdniny to bylo v pořádku stihnuto. Výstavba učeben 28. října. Tady jsem jenom vloudila chybička, celková smluvní cena je stavba 11 100 000 a vybavení 1 800 000, takže celkové náklady jsou 13 milionů na těch 7, jsem tam chybně uvedla. Nicméně stavba tam pokud pokračuje zdárně, čerpáme už dotaci, a zatím to vypadá, že bude dokončeno v předstihu. Nově jsme zařadili vzhledem k úsporám rekonstrukci sociálního zařízení na Smíškově a rekonstrukci tělocvičny na Smíškově. Obě tyto akce byly v daných termínech, to znamená o prázdniny, realizovány. Tělocvična se dodělávala ještě v září. Nicméně i tělocvična je opravená a je nové zázemí, šatny, sprchy, záchody, kuchynka. Je to taky velice povedené. Stavba dětského bazénu byla podepsaná, vysoutěžena, podepsána smlouva o dílo
akce opět, stavba se, dodavatelská firma Centro Projekt se rozhodla, že zahájí práce až v únoru, nebudu to teda členit na, před jako podzimní nebo zimní práce a jarní, ale začne až na jaře. S tím, že to stihne, rekonstrukce bufetu na koupališti, akce byla zahájena už, se začalo pracovat, opět je to akce, která nám přejde do dalšího roku. Demolice kotelny je dobře vysoutěžená, dobře realizována. Rekonstrukce Inspira, tady byly vyšší náklady, než byl rozpočet, vzhledem k tomu, že jsme původně uvažovali o tom, že se objekt kompletně zateplí a budeme žádat o dotaci. Nakonec se dotační podmínky změnily tak, že bychom tam museli dělat i vzduchotechniku s rekuperací, tak jsme od žádosti o dotace ustoupili a z úspor jsme z vlastních zdrojů pokryli celkové náklady této rekonstrukce. Rekonstrukce polikliniky opět vysoutěžená v souladu s rozpočtem, nebylo požadováno, nemuseli jsme to dokrývat žádnýma penězma, akce se také zdařila. Informační centrum hotelu Kutnice se nyní soutěží, takže je to další akce, která nám přijde na, do dalšího roku s tím, že budeme žádat o dotaci z cestování dostupné všem. Na ten projekt stejný, kdy jsme dostali dotaci na cestu hrdelního práva. A pak jsme dělali klimatizaci tady v budově a na Rohovce. Klimatizace na Rohovce byla zase z úspor, nebylo to v rozpočtu. Celkově můžu říct, že veškeré investice v letošním roce proběhly celkem hladce, měli jsme štěstí na vysoutěžené dodavatele a nebyl nějaký zvláštní problém. Tak děkuji paní Ženevce Jelinkové. Otevírám rozpravu členů zastupitelstva k tomuto materiálu. Jsou nějaké dotazy? Karla, chceš to nějak doplnit? Tak já poděkuji pracovníkům odboru investičního za dobrou práci v tomto roce, týkající se investic a pochvalají garantovi za investice v radě, panu inženýru Součkovi. Myslím si, že je to dobrá práce a ten člověk o tom svědčí. Takže nevidím žádnou potřebu diskutovat, zeptám se veřejnosti, je nějaký dotaz k investičním akcím. Pan Blaha se hlásí, prosím. Ve zprávě o činnosti Rady města, že 21.9.2016 Rada města rozhodla o rekonstrukci hřiště na Rýbrově 312. Čili já jsem prostudoval ty podklady toho návrhu rozpočtu a i ty vazby na loňský rok a nikde jsem tam nenašel, že by se někde to hřiště na té Rýbrově 312 za milion korun z DPH mělo rekonstruovat. Už se to někde realizovalo, jak se dokázali tuto investici zrealizovat nebo naplánovat, když to rozpočtu na rok 2018 není, za rok 2016 taky ne. Není to moje akce, ale nicméně v rozpočtu roku 2016 to bylo. To není investice, je to oprava, pane Blaho, tak možná, že je potřeba se podívat do jiného paragrafu, ale... Je to oprava a bylo to v rozpočtu oprav. Možná máte jenom investice. Tak díky za odpovězení. Tam se ještě nějaký dotaz veřejnosti. Není tomu tak, takže nechám hlasovat o návrhu usnesení, kterým by zastupitelstvo mělo vzít na vědomí zprávu o průběhu investičních akcí 30.11.2016. Kdo je pro? 13. Vyhlasí, děkuji.